Tohle je, když dáte si to takhle na oči. Ne. Tyhle jsou stejně. Vezmete si bílou a dáte si to jenom na půlku. Vezmete si zase jednu stínu, ale s černým. Vezmete si jakou jinou štětku. Vezmete si jenom černou a uděláte to. A tu černou si dáte jenom trošku na půlku, co se vám zbyde. Vezmete si zase jinou štětku, vezmete si tu pravou štětku, co jste měli první, vezmete si trošku nedou, dáte si to sem trošku nahoru. Tak si vezmete zasenku. Trošku si to musíte usínat pak, abyste neměnili hodně. Pak si vezmete červené malovátko, lipstick a dáte si jenom na první, jo? Tak si to rozmazete společně. Tak to je všechno. Tak to je všechno, co jsme vám ukázali na lipstick.